ale asi bychom to neměli podepisovat my. Tady by to mohlo jako trošku zájem nějaký. Uvidíte, jak se Vy matka chcete pomoc? Ještě. Humusoida jede. Ne, jako tuhle poslední. Humusoida. Tam nikdo není, já bych tak právě. Mají zruši, my jsme senátoři, my jsme starší senátoři trvá. Senátor byl, tak tady jsou. Pojďte hoši, jdeme, jo, do práci. Já jsem tam skončil včera. Bohužel ta vláda to má dost podobný důvod, když se tam petice, ne? Se nezeptá, o čem je. To je typický zájem. Tak vládě. Tady teďka šťastnej ten gauner, šťastnej, co dělá tu zdravotnickou reformu, vlez do dveří a jo, hele, teďka je Kováčik, už ho beru, hele, už ho beru. Ne, no, dobrý, já už jsem to potom našel, nejsem blbej, ne, málo, nejsem málo blbej, ne. No. No, jo. Zatím vždycky v historii to tak bylo. Lidi, co vyhodili ty předmětky. Já jsem vás věděl. To je možný, stop vládě! Já nikomu mi to rozhodoval. Co? Nelegálně. Tak můžete tady zvládnout, ale já jsem tady na všechny. Dobře, já se Gauneři.
Záměrně, to je jasný. A hodně rozpití.